Kokainová dieta, aneb jak zhubnout a změnit si život za jediný víkend. Zrovna jsem se rozešla s Brendnem a Molly se zrovna rozešla s Katem. Tak jsme potřebovali nové šaty, abychom mohli vyrazit na ten večírek, kde měli být podle našich informací i kluci. Ale než jsme si mohli koupit šaty, potřebovali jsme trochu zhubnout, protože jsme přece museli vypadat fantasticky kurevsky fantasticky. Kurevsky a kokocky fantasticky, protože konec konců Brandon s Katem na ten večírek taky půjdou. A když do osmi dnů nesaženeme nové kluky, tak aspoň zhubneme o jednu velikost a budeme vypadat tak skvěle, že si Brandon a Kate a všichni ostatní v bezprostředním okolí budou lámat hlavu, proč se nás nedrželi. Teda jasně, v zásadě se oni rozešli s náma, ale my jsme o tom popřemýšleli a zváželi všechna pro i proti. Pro, utráceli za nás peníze, proti, chovali se dětinsky, pro, měli jsme je, proti, měli kurevsky malé. Vidíte, chovali jsme se systematicky a oni byli prostě jenom impulzivní, jak už tak kluci bývají. A to by bylo další proti. Mizerné ovládání vlastních půdů. Pokud jde o mě, nikdy se nepustím do ničeho, ani si to pořádně nepromyslím. Teda já úplně přesně nevím, co se stalo mezi Molly a Kejtem, ale Brandon prohlásil, že až bude mít chuť nechat se celou dobu buzerovat, odstěhuje se zpátky k matce. A já na to? No, Vzhledem k tomu, že ti fur pere a vaří, tak se s od ní vlastně ani neodstěhoval. A bylo to. Žádná velká ztráta. Přesto jsme potřebovali vypadat tak skvěle, aby ostatní kluci šťouchali naše bývalý milence do žeber a divili se. Vy jste se zbláznili? Všechno závisí na správné zákulisní taktice. Dokonce i chození s klukama. Je rozhodně lepší být ten, kdo dává kopačky, než ten, kdo je dostává. A pokud už musíte být ten chudák, tak musíte najít způsob, jak být dokonalý chudák. A to obnášelo zbavit se v mém případě tříkil a skoro pěti v případě moly, která nemá mou disciplínu a navíc se v minulých třech týdnech velice intenzivně oddávala po rozchodovému přežírání skákala po hlavě do dortu, tančila se šlehačkovýma trubičkama, proměňovala se v čokoládového indiánka. Pokud jde o mě, ulítávám spíš na slaných dobrotách a přiznávám, že jsem vyzobala až do dna to největší možné balení údajně dietních bramborových lupínků za slabé dva dny. Takže Molly navrhla známou Atkinsovou dietu. A já opáčela, že to není dost rychlý. A pak jsem vyhlásila nejvyšší možné tempo. A moli na to, že když naposled hladověla, měla mžitky před očima. A tak teď navrhla zelenou polívku. A já na to, že mě nadýmá. A ona přišla s nápadem na pilulky. A já zase, že všichni známí doktoři neradi předepisují takové věci. A že nám to nenapíše ani její šéf, zubař když mu ho přestala kouřit. Nakonec Molly dostala dobrý nápad a vyhrkla. Kokain. To si zaslouvalo úvahu. Nikdy jsme s nezašli dál než k rekreační ochutnávce. A matro vždycky dodávali naši kluci, kteří se nás pokoušeli ohromit. Ale i má krátkodobá zkušenost napovídala, že by to s kokainem mohlo jít. I nejmenší hromádka, člověka nabudila na celé hodiny a mohli jste lítat nahoru dolů. A už nešlo ani o to, že jste neměli hlad, ale spíše jako byste měli dojem, že jste o jídle v životě neslyšeli. Byl to jenom jakýsi bizarní zvyk ze starých zašlých časů, asi jako čtverelka. OK, kývla jsem. Jinže kde ho sehnat? Konec konců jsme přece holky, Holčičí holky. Byla jsem alkohol a kouřila Marianu o šestnácti, ale rozhodně jsem si nic z toho nekupovala. Na to jsme měli své kluky. Pro Brandon mi kupoval pití a když si nemusíte odkládat prachy na chlast, můžete si kupovat mnohem víc bod. Mole se zhluboka zamyslela a když mole myslela, připomínalo to běh tlusťocha vyvíjela hodně viditelné úsilí. No a co takhle někde ve městě? No jo, ale kde ve městě? Prostě někde na rohu. Jasně, Molly. Taky koukám na filmy na HBO. Jenže pochop, na kterým rohu? Tyhle ty rohy nejsou žádným průvodci nočním městem, jako když máš v novinách seznam kin, koncertů a klubů. Rubrika Kde koupit drogy, tam chybí. A tak se Molly zeptal kámoše, který se zeptal kámoše, co si o tom promluvil s kámošem. A ukázalo se, že jedno místo opravdu existuje. Na okraji města, nedaleko od výpadovky. Člověk se dobře dostane tam, stejně snadno zpátky. Chápeš? Po rychlé poradě na téma co na sebe, Džíny a tričko a sandály, ačkoliv já jsem místo nich si vzala sportovní boty, když jsem viděla, v jakém stavu mám nechty na nohou, jsme vyrazili. Hrozně narychlo, protože, jak se Molly vysvětlovala, to je právě součástí takového dobrodružství. Zavolala se mámě a řekla jí, že si jdu zaběhat. Molly svým mámě řekla, že jede do města koupit si nějaké šaty. Kamarád, kamaráda, molejna kamaráda nám popsal cestu k něčemu, co vypadalo zhruba jako panelák, což mě poněkud zklamalo. Teda čekali jsme nějaké řadovky, celé nakřivo, co se pitoreskně opírají jedna o druhou. Ale tohle byla jen špinavější a otřískanější verze toho, kde jsme bydleli my. Malé bloky dvoupatrových domů, postavené kolem vnitřního náměstíčka. Objížděli jsme to tam několikrát dokola a snažili se vypadat děsně, chladnokrevně a zkušeně. Ale vypadalo to tam prostě jako na jakémkoliv jiném sídlišti v horkém červencovém odpoledni. Když jsme dělali třetí kolečko, přijel k nám nějaký chlápek v autě. Co chcete? Co máte? Vystřelal jsem na něho a považoval jsem to za děsně drsňácký. Teda znělo to jako ledabile, ale tak nějak mazácky. A kdyby se z něho náhodou vyklubal polda, určitě jsem se neprozradila. No vidíte, já jsem vždycky uvažovala jasně, na rozdíl od některých, které nebudu jmenovat. Mám americký idol a možnost přežití. Po prvním budete zpívat tak nádherně, že všem vezmete dech. A po druhém budete mít pocit, jako když jste proti všemu naprosto imunní. Dobře, protáhla se Molly přeze mě s plnou hrstí bankovek, ale kluk od našeho auta vycouval. Zaplaťte to tamhle tomu, pak vám někdo přinese matroš. A nemohli byste nám dát, no prostě nejdřív matroš, a pak si vzít prachy? Kluk si Molly změřil takovým tím pohledem, kterého se dočkáte od učitele, když řeknete něco výjimečně debilního. Dojeli jsme k druhému klukovi, dali jsme mu 40 doláčů a pak zamířili na místo, kam nám ukázal, ať prý tam počkáme. To je jako v mekáči, vydechla Molly. Koupí všechno rovnou sauta. Krucinál, nemluv mi o mekáči. Celý den jsem nejedla. Za velký hamburger bych vraždila. A měla jsi někdy tu jejich novinku? To je absolutní bašta. A jakou? No, cheeseburger s takovou prostě super omáčkou. Prostě jako veliký hamburger. Jenom s jinou omáčkou. Já mám radši hranolky, když je ale udělají na hovězím tuku. Třetí kluk a je v pohodě říkat kluk, protože mu bylo zhruba kolem třinácti. Nám podal balíček a my hned odjeli. Jenže Molly okamžitě odbočila na parkoviště k lahůdkářství. Co děláš? Dám si před dietou pořádnej dlabanec, vysvětlovala Molly. Pokud nebudu jíst celý příští týden, chci si to teď hezky užít. Já jsem měla v plánu začít hned od rána s čistým stolem, ale její návrh zněl dobře. Trošku jsem počítala. Nejmenší balíček bramburku má kolem 120 kalorií, takže si můžu dát i ten největší a nepřiberu ani čtvrt kila, což se na váze skoro vůbec neprojeví, tudíž to vlastně neplatí. Molly se koupila na váhu skoro půl kila oříšku v čokoládě a můžu vás ujistit, že to na její poměry zase nebyla taková dávka. Už jsem ji viděla s ní půl kila oříšku při mnoha příležitostech. Molly byla veliký jedlík. Pustili jsme se do jídla přímo na parkovišti a spáchli ty dobroty dietní kolou. Hned poté začala Molly otvírat náš matroš. Tady ne, varovala se jí a rychle se rozlížela. Co když to není dobrý? Co když to nějak Prostě něčím řízli a je to slabý. Molly mi už trochu začínala lést na nervy, ale možná to bylo tím, že jsem se přesolila a tak mi otékaly prsty a v hlavě mi trochu pulzovalo. Jak chceš poznat, jestli je to dobrý? Potřeš si tím dásně, otevřela balíček. Nevypadalo to úplně přesně tak, jak jsme čekali. Bylo to trochu nažloutlejší, než jsem si pamatovala, a ne tak jemné. Jenže Molly neváhala, olízla si prst, strčila ho do toho a pak si tím prstem potřela dáseň. Dobrdele, ulevila si. Necítím vůbec nic. No, třeba to nepůsobí hned. Ne, oni nás prostě normálně okradli. Je to nějaká sračka jedu zpátky. Moli, já myslím, že tam se reklamace nevedou. To není jako hypermarket, kde můžeš vrátit boty, i když se je už měla na noze. Vždyť si do toho strčila prst. Ale oni nás oholili. Myslí si, že když jsme normální běložky z předměstí, tak nám můžou prodat tuhle sračku. Začala mluvit čím dál tím víc, jako postava z nějakého filmu, co dávají na HBO. Ačkoliv musím přiznat, že připomínala spíš Borata než seriál o klanu Sopranových. Já to do normálně vrátit. To mě poprvé napadlo, že by se naše akce mohla maličko zvrtnout. Molly se tedy hnala zpátky na parkoviště. Našla našeho hocha a začala se do něj navážet a stěžovat si ale jeho to zjevně nevyvádělo z míry. Spíš působil tak nějak, já nevím, pobaveně. Nechal a ať se vyzuří a jen pokyvoval hlavou. A když jí konečně došla pára, promluvil. Zlatíčko, kočičko, ty jsi s ale koupila heroin, ne kokain. Proto s tebou nic nemohl udělat. On tě nemá nakopnout. Má tě naopak zpomalit ale nevypadá to, že by na tebe působil. To teda fakt ne. Molly se sice strašně vyzuřila, ale pořád se připadala jako poškozená strana. No a jak jsem to teda měla vědět? Protože kokain prodáváme v lahvičkách podle barev. Červený, modrý, žlutý. Já jsem vás prostě odhadl na heroinový holky. Vypadali jste prostě jako když víte, jak v tom chodit, jako by vás unavil oxycontin a chtěli jste opravdový matroš. Mole se trošku zapířela, jako kdyby jí složil nějaký kompliment. S Molly je to zajímavé. Já jsem objektivně hezčí, ale ona se s klukama vede po každé líp. Myslím, že je to kvůli tomu jejímu zvláštnímu sex appealu, se kterým dokáže, podle mého názoru, dobře pracovat a který tak nějak funguje na každého. Že jste takový dvě hezký holky, tak pro udělám výjimku. Půjdete vrátit tenhle ten balíček zpátky mýmu šéfovi Gordimu a on vám dá nějaký prýma matroš s modrým víčkem. Provedli jsme to a on také provedl, jak slíbil. Ale Molly tentokrát dělala velký cirkus a jela jen pár metrů za ním, a prohlížela si pečlivě zboží. Předržela si lávičku s modrým víčkem proti světlu. Vypadá to jako cukrkandl. Opravdu to vypadalo jako cukrkandl, což mě přivedlo na myšlenku, jaká kouzla s ním dělávala moje babička, což ve mně vyvolalo vzpomínky na další dobrůdky z dětství, které bych teď nepozřela ani náhodou. Gumové hady, cukrovou vatu, Žužu, marcipán, griliář a karamelky. Čokoláda mi nikdy moc neříkala, ale jako malá se milovala nejrůznější sladkosti. Molly teď vystoupila z auta a vyrazila plnou parou k našemu chlápkovi, který se rozlížel celý nervózní, protože se k němu hnala tahle malá dentální hygienistka o výzce 163 a velikosti 42 když mývala své lepší dny tak čtyřicet a smrděla průšvihem na sto honů. Chtělo se mi ho uklidnit, hošánku klídek. Tahle ta umína na nejvýš dá dásně do krve. Chodím k molinu zubaři a moli mi čistí zuby a je opravdu dost hrubá. Popravdě si myslím, že jí to dělá dobře. Co má korva tohle znamenat? Zařvala, a vžila se do role gangstra, který tomu hochovi šlape na perka. Doufám, že to říkám správně. Strčila lahvičku chlapovi pod nos a on se jen nervózně rozlížel. Nakonec si popadl za zápěstí a zavrčal. Hel, sklapni, nebo dojde fakticky k obrovskému průseru. Tohle se kouří. Ukážu ti jak. Ty to fakt nevíš? Věř mi, bude se ti to líbit. Molly na mě kývla a já jsem vystoupila z auta, byť poněkud váhavě. Připomínalo to asi ze všeho nejvíc tu scénu z vězních válek, kde ze všech škvírek vykukují malá červená očka. A najednou ti divní písečtí lidé prostě vyrazí do útoku. Já nejsem rasista, jen naznačuju, že jsme tam byli cizinky a měla jsem jednoznačně pocit, jako kdy se na nás upírají nejrůznější očka a pozorují nás. Půjdeme ke mně, pronesl ten hošan, vela se samý met, jako kdyby byl nějaký světově proslulý výtvarník a zval nás, abychom se podívali na jeho obrazy. Máme jít k tobě domů? Vypískla Molica a pryč. Panenko Maria! Vypadal poněkud uraženě. Já si feťáky domů nevodím. Vedl nás do jednoho domu. A já nevím, co jsem vlastně čekala, ale rozhodně ne byteček plný vyšívaných deček a starého nábytku a svatých obrázků s Ježíškem a taky s nějakým černochem. Později jsem si uvědomila, že šlo o Martina Lutera Kinga mladšího, ale tehdy jsem byla natolik mimo sebe, že jsem ho považovala za fotříka toho hošana nebo tak něco. Ovšem nejpřekvapivější na tom všem byla stará paní, co seděla uprostřed pohovky s rukama v klíně. Měla krátké kudrnaté vlasy, úplně bílé, a na sobě růžové tričko a květovaná lyžařské oteplovačky. Byla strašně hubená a ty kalhoty měla na kolenou vyboulené. Fakt oteplovačky. Něco takového jsem neviděla nejmíň, no možná nikdy. Antone, promluvila. Přišel jsi mi udělat oběd? Za minutku, baby, mám hosty. Jsou to milí lidé, Antone? Velice milí, přikývl a zamrkal na nás. Teprve tehdy jsem si uvědomila, že ta stará paní je slepá. Chápete, Neměla žádné takové ty mléčné, bílé nebo jinak divné oči, ale úplně normální, hnědé. Zdálo se, jako kdyby na člověka upřeně zírala. Teprve při pohledu zblízka jste si uvědomili, že vlastně nevidí, že sice upírá pohled kam si, ale na nic nezaostřuje. Anton zašel do kuchyně, což byl takový výklenek výdelně a připravil tác obloženými chleby, pár bramborových lupínků, skleničku sodovky a hromádku léku. Chlápka, který dělá něco takového, prostě musíte mít rádi. Byl tak rozkošný. Široká ramena a kratoučké afro. Přesně jako jeho babička, jenže tmavé. Potom nám velice potichu s dalším mrknutím ukázal, jak se droga kouří. To ty tady kouříš? Víš, že tabák neschvaluju. To jsou jenom bylinkové cigaretky, baby. Bylinky ještě nikdy nikomu neoblížily. Oběma nám pomáhal s dýmkou a nakláněl se k nám víc, než bylo nezbytně nutné. Voněl jako kmín. Jako kmín a zázvor a skořice. Anton, kořeněný koláček. Když vytáhl dýmku moly z úst, přitiskl k ním své Já jsem teda nějak zvlášť netoužila potom, aby mě líbal. Ale jsem přece o tolik hezčí než moly. A navíc hubenější. Jenže na druhé straně jsem někde slyšela, že černí hoši mají rádi holky s velkýma zadkama. A na to měla moly jednoznačně kvalifikaci. Na její prdel se dala postavit plechovka piva a ona klidně mohla chodit a to pivo nespadlo. Nechce být jízlivá, jen popisuju fakta. Jednou jsem to udělala na večírku, jen tak z nudy. A se tam courala s plechovkou nálka piva na zadku. Předváděla se sem a tam a byla děsně hrdá na tu svoji obr prdel. Divné, ale po kouření se měla větší hlad než kdykoliv jindy, což bohužel nezapadalo do plánu. Nepocitoval jsem teda hlad v břiše, ale v puse. A po ničím na světě jsem netoužila tak, jako po těch bremburkách na táce slepé stařenky. Věděla jsem, co je to za značku, protože jsem Antona viděla, z jakého pytlíku je vytahuje. A zrovna tyhle úplně miluju, Jenže je nedělají dietní a tak si je skoro nikdy nedopřeju. Nicméně jsem jeden uloupila. Prostě potichoučku jako kočka. Jenže, jak se říká, jenom jeden sníz nedokážete. No jo, je to v reklamě na jiný bramburky, ale mnohem více se to mého soukromého názoru hodí na tyhle. A tak jsem si brala hezky po jednom. Antone, ty mi bereš jídlo? Pohledla jsem na Antona, aby se vyjádřil, ale zrovna měl v puse molejný jazyk tak hluboko, jako kdyby mu snad chtěla vylízat haltan. Když se mu konečně podařilo nějak od ní otrhnout, pronesl. Cože, baby? Jdu si na chvilku hodit šlofíka. A co tvý hosté? Už odcházejí. Prohodil suveréně a rázným krokem přešel ke dveřím, otevřel je a zavřel. Je čas na soudkyni Judy, prohlásila babička a mě to začalo vrtat hlavou, protože jak může slepec svědět, kolik je hodin. Anton si vzal dálkové ovládání a zapnul televizi. Byla černobílá, absolutně staromódní. Konec konců babička byla slepá, takže na tom podle mého názoru nezáleželo. Pak už si jenom pamatuju, jak jsem v pokoji osaměla se slepou paní, která se soustředila na soudkyni Judy, jako by ji někdo měl z obsahu dotečného dílu zkoušet. A já jsem hypnotizovala její brambůrky, zatímco Anton Smoly začaly vyluzovat takové ty zvuky, které děláte, když se ze všech sil snažíte nedělat hluk ale nemůžete si pomoct. Antone, zavolala stařenka. Ty spustil myčku. Mám totiž dojem, že se do ostřikovače zachytil příborový nůž. Naprosto mě dostalo, jak vybraně mluvila. Prý příborový nůž. To je teda frajeřina. Jenže já jsem pochopitelně odpovědět nemohla. Já jsem tam ani nebyla. To je v pohodě, babi, zavzdychal z vedlejšího pokoje. To všechno bude v pohodě, šmarja, neboj. Zvuky zase začaly. Babička měla pravdu. Fakt to znělo, jako když se zachytil v ostřikovací trysce příbor. Pak to ale přestalo. Antonův dech, pružiny matrace, i molejny tiché tlumené vzdechy. Všechno prostě utichlo. A neutichlo to přirozeně, pokud mě chápete. Nechci být krutá, ale mole je trochu kurvička a už jsem slyšela, jak se s někým peleší tolikrát, že bych to ani nespočítala. A vím, jak to končí, dokonce i když to nepředstírá, dokonce i když musí být sticha. A tohle prostě vůbec neznělo jako obvyklý molin konec. Anton vyjekl, ale ona mlčela jako hrob. Antone, co to děláš? Ptala se babička. Anton neodpovídal. Uplynulo několik minut a z ložnice se ozval ochraptělý šepot. Hm, Kelly, nemohla bys na minutku sem? Co to bylo? Zeptala se babička. Ovladačem se zesílila televizi a soudkyně Judy řvala. Připadám ti jako idiot? Pamatuj, že krása pomine, ale hloupost je na smrti. Požadovala jsem po tobě jedno. Jestli to nemáš podepsané, nechci slyšet žádné nesmysly o ústních dohodách. Když jsem vstoupila do ložnice, Molly ležela pod Antonem a vzpomínám se, jak mě napadlo. Nezapomeňte, že jsem byla trochu světá. Že díky němu vypadá fantasticky hubená, protože ji zakryl prakticky celé tělo. A Molly má fakt hezké nohy a slušně štíhlé ruce. On měl teda hezký záda, široký a samej sval a nádherný zadek. Brandon neměl žádný zadek, proti ale měl hezký nohy. Pro. Chvíli mi trvalo, než jsem si všimla, že Antonovi z nádherných zad vyčnívají zabodnuté nůžky. Říkala se mu, že ne, šeptala Molly, ačkoliv televize vedle ječela tak hlasitě, že se celý byt prakticky otřásal. Ne znamená ne. Všude bylo hodně krve, všimla jsem si. Hodně. Neslyšela jsem tě, špitla jsem. Jakože jsem tě neslyšela vyslovit nějaký nesouhlas. Jenom jsem to naznačovala pusou. Přikázal mi, abych byla sticha kvůli babičce. Ale já jsem kroutila posou aby viděl, že říkám ne. A udělala tu neuvěřitelně nepřitažlivou rybí grimasu, aby mi to názorně předvedla. Je mrtvý? Hele, já jsem mu ho chtěla s radostí vykouřit, hlavně když mi sliboval, že mi něco přidá. Ale on byl, chápeš, neobřezaný. A já jsem prostě nemohla, Kelly. Nemohla jsem. V životě jsem s takovým chlapem nebyla. Tak jsem mu říkala, že mu ho vyhoním rukou. Ale on se strašně naštval a snažil se mě znásilnit. Ta historka teda neseděla. I když jsem byla světá, viděl jsem, že jsou v ní dost velké díry. Jak to, že si nahá? Chtěla jsem se zeptat. A proč se nekřičela? Kdyby babička věděla, že jsi tady, Anton by se nic nedovolil. Určitě se víc bál babičky, než že by tolik chtěl Moli. Tohle je hašišárna, prohlásila moly. Anton mi to ukázal. A co, Drogy. Jsou tady. Všechny možný. Můžem si cokoliv vzít. Hele, on je násilník, Kelly. Je to zločinec. Prodává lidem drogy. Pomoz mi, Kelly. Sundej ho ze mě. Jenže když ho převalila, viděl jsem, že měl kondom. Molly to viděla taky. Měli bychom se ho prostě zbavit. Jenom by to všechno zkomplikovalo když jsem viděla, že se na mě chce vrhnout, řekla jsem mu, že by mohl být při nejmenším ohledu plný. Přikývla jsem, jako bych s ní souhlasila. Spláchla jsem kondom do záchodu, pomohla moli otřít krev a pak jsem použila svou kabelku, abychom zbalili, co najdeme, protože ona se vyšla s takovou tou miniaturní kabelčičkou, která se ve skutečnosti nehodí vůbec na nic. Našli jsme i nějakou hotovost, asi tak dva tisíce dolarů. A tak jsme si to vzali a pro sebe si vysvětlili, že by bylo mnohem podezřelejší, kdybychom to neudělali. Cestou ven jsem nasypala babičce na tác pár bramborových lupínků. – Antone? – ozvala se. – jdej zase ven? Moli, co si zabručila hlubokým hlasem což babičku zřejmě uklidnilo. Pomalu jsme vycházeli ven, jako kdybychom měli fůru času, ale znovu jsem měla ten pocit, že se na nás upírá tisíc párů očí. Byli jsme v dost velkém průseru. Za to, co jsme provedli, nás určitě stihne nějaký trest. Teda za to, co provedla Molly. Já jsem neudělal nic víc, než že jsem ukradla pár brambůrků. Vezmi to domů po staré cestě kolem lomu, ne po dálnici, přikázala se Molly. Proč? podivila se. Je to mnohem delší. Ale známe to tam, známe všechny odbočky. Když nás někdo bude pronásledovat, můžeme se ztratit. Necelé tři kilometry od domova jsem jí řekla, že se mi chce tak strašně čůrat, že to nepočká a poprosila jsem jí, ať mě hlídá, což byla naše dlouholetá praxe. Zrovna jsme byli na tom místě, vysoko nad starým vápencovým lomem, kde jsme jako puberťačky parkovali snad tisíckrát. Na tom místě, kde podle mého nejlepšího vědomí a svědomí mohly nikdy v životě nikomu neřekla ne. Jsi hotová? Zeptala se, když jsem vylezla z stromu. Skoro, Odpověděl jsem a vší silou do ní strčela, až přepadla ze srázu. Nebude první z naší třídy, kdo si tady zlámal vás. Už se to mimochodem stalo mému klukovi ze střední. Vlastně k tomu došlo těsně poté, co jsme se rozešli. Bylo to příšerné neštěstí. Celé týdny jsem nejedla a zubla jsem až na velikost 36. Všichni mě litovali. Rozejít se s Edým, a on pak hned spáchá takovým způsobem sebevraždu. Připadalo mi, že nemá cenu jim vysvětlovat, že ve skutečnosti se Edý rozešel se mnou. Zbytečná informace. Přešla jsem po úbočí svahu k dálnici. Musel jsem ujít necelé dva kilometry, a zbytek cesty jsem doběhla. Konec konců, jak by vám pověděla moje máti, toho odpoledne jsem si přece šla zaběhat, zatímco Molly jela nakupovat, teda aspoň podle její mámy. Předpokládala jsem, že policie propojí oba případy. Nalezení Antonovy mrtvoly bude spojováno s Molinou vraždou a ta bude považována za pomstu. Jenže to jsem policajty přecenila. Antonovi věnovali odstaveček v raných novinách a Molly která, jak se ukázalo, byla těhotná, ačkoliv o tom dokonce ani sama nevěděla a patrně ani netušila, kdo je otcem, zůstává na titulních stranách ještě i po třech týdnech. Fakt, že jí tři dny nemohli najít, zvýšil podle mého odhadu zájem. Teda byla to jen jedna dentální hygienistka z předměstí, trpící nad váhou a taky trochu štětka, jak už jsem říkala. Jenže sdělovací prostředky se z toho prostě mohly zbláznit. Podle všeobecného mínění se zdá, že to udělal Kate. A já nevidím důvod, proč to tak nenechat. Alespoň prozatím. Je to hajzl. A navíc v tomhle státě stejně skoro nikdo nedostane trest smrti. On zatím vypráví všem na potkání, s kolika chlapama se Molly za uplynulý měsíc vyspala včetně Brendna. A policie se pořád snaží zjistit, s kým měla pohlavní styk těsně před smrtí. Proto byste měli použít kondom po každé co nejdřív dámy. Pánská přirození totiž kapou. To jen pro vaši informaci. Předstírala jsem šok, ale o Brandnovi jsem to už věděla, protože jsem zahlédla Molino auto před jeho bytem, když jsem tam tudy projížděla kolem druhé ráno. Několik dní předtím, než mi Brendan řekl, že by se chtěl výdat i s jinýma holkama. Můj bývalý přítel a moje nejlepší kamarádka se slézají za mýme zády. Všichni mě litují, ale já jsem statečná, ačkoliv jim tak málo, že se brzy vejdu do velikosti 34. Zrovna jsem si koupila šaty od Versáčiho a super luxusní lodičky. Protože mám tenhle víkend rande se svým novým přítelem Robertem. Nikdy jsem neutratila tolik peněz za oblečení, ale faktem taky je, že jsem nikdy neměla 2000 dolarů, které bych mohla utrácet dle libosti. Případ vzorné služebné. Prosím, když dovolíte, madam, Můžu s vámi chvilku mluvit? Zdálo by se, že jde o absurdní dotaz, jelikož Edna, sluštička slečny Marplové, se svou paní právě mluvila. Slečna Marplová ovšem ten slovní obrat správně pochopila a tak řekla. Jistě, Edno, pojďte dál a zavřete dveře. Co se děje? Edna poslušně zavřela dveře, popošla do pokoje, zapletla cíp zástěry mezi prsty a jednou či dvakrát polkla. Ano, Edno, pobídla jí stará dáma. Prosím, madam, jde o mou sestřenici. O gledy. Pro pána, řekla slečna Marplová, která samozřejmě hned došla k nejhoršímu a bohužel většinou správnému závěru. Není, nedostala se do potíží? Edna ji rychle ujistila. Ne, ne, madam, to ne. Taková gledy není. Jen je hrozně rozčlená. Víte, ona přišla o místo. Pro pánička, to je mi líto. Ona byla v Old Hall, že? U slečny, u Ano, madam, je to tak. A Gledy je z toho celá pryč. Vážně celá pryč. Gledy se ale přece měnila místo už mnohokrát, ne? To ano, madam. Ona nikdy moc dlouho nevydrží, naše Gledy. Nějak se nemůže pořádně usadit, jestli víte, jak to myslím. Ale zatím vždycky dala výpověď ona. A tentokrát je to naopak? Zeptala se suše slečna Marplová. Ano, madam, a Gledy je z toho bez sebe. Slečna Marplová se zatvářela trochu překvapeně. Gledy se občas chodívala za jednou do kuchyně na čaj, když měla volno, a slečna Marplová se jí pamatovala jako ráznou, uhyhněnou dívku s neotřesitelně dobrou náladou. Jedna pokračovala. Víte, madam, ono hlavně jde o to, jak se to stalo. A jak se slečna Skindrová koukala? A jak se slečna Skinnerová koukala? Otázala se trpělivě slečna Marplová. Tentokrát se Edně povedlo ve svém výkladu skutečně pokročit. Víte, madam, ona to byla progledy hrozná rána. Nejdřív se ztratila jedna brož slečny Emily a ten rámus, co se kvůli tomu strhnul, to jste neviděla. Samozřejmě nikdo není rád, když se něco takového stane. To vyvede z míry každého, chápete? A Gledy pomáhala všude hledat, a slečná Lavínie pak řekla, že kvůli tomu půjde na policii. Ale pak se ta brož zase našla, až úplně vzadu v jedné zásuvce toaletního stolku. A Gledy byla hrozně ráda. A zrovinka ten den na to se rozbil talíř a slečná Lavínie začala strašně vyvádět. A dala Gledy měsíční výpověď. A Gledy si myslí, že to nebylo kvůli tomu talíři a že se to slečně Lavínie jen tak hodilo. A že to musí být kvůli té broži, protože si myslí, že ji Gledý vzala a vrátila jí, když se začalo mluvit o policii. Jenže Gledý by nic takového neudělala. To tedy nikdy. A teď se bojí, že se to roznese a že oni půjdou řeči. A to je pro holku vážná věc. To víte sama, madam. Slečna Marplová kývla. I když střeštěnou tvrdohlavou Gledý nějak zvlášť ráda neměla, byla se naprosto jistá její poctivostí. A uměla si představit, že jí celá ta záležitost musela vyvést z míry. Vy byste s tím asi nic udělat nemohla, vidíte, madam? Zkusila to jedna posmutněle. Gledy je z toho úplně celá pryč. Řekněte jí, ať nevyvádí, prohlásila rázně slečna Marplová. Jestli tu brož nevzala, a já jsem se jistá, že ne, nemá důvod se bát. Ono se to roznese, namítla nešťastně jedna. Slečna Marplová prohlásila: ehm, Mám zrovna dnes odpoledne tím směrem cestu. Promluvím si se slečnami Skinrovými. Děkuji moc krát, madam, řekla Edna. Old Hall byl veliký vektoriánský dům obklopený lesem a parkem. V jeho původní podobě se ho nepodařilo ani prodat, ani pronajmout, a tak ho jistý vynalézavý podnikatel rozdělil na čtyři byty s ústředním rozvodem horké vody. A všichni nájemníci měli mít ke společnému užívání okolní pozemky. Výsledek experimentu byl uspokojivý. Do jednoho bytu se nastěhovala bohatá a výstřední stará dáma se svou služebnou. Milovala ptáky a den co den se zvala k jídlu celé opeřené schromáždění. Druhý byt si pronajal soudce, který působil v Indii a vrátil se domů na odpočinek a jeho manželka. Ve třetím bydleli mladí novomanželé a do čtvrtého se teprve před dvěma měsíci nastěhovaly dvě svobodné dámy, sestry Skinnerovi. Nájemníci se spolu příliš nestýkali, protože neměli nic společného. Majitel domu se prý nechal slyšet, že to je jen dobře. Nejvíce bal rozpadlých přátelství, protože jejich důsledkem by byly jen stížnosti, které by musel řešit. Slečna Marplová se znala se všemi nájemníky, ačkoliv s nikým z nich dobře. Starší slečna Skinnerová se jmenovala Lavíny a bylo by asi možné označit ji za výkonnou sílu sesterské firmy. Slečna Emily, ta mladší, trávila většinu času v posteli a tam trpěla nejrůznějšími potížemi, jež celý St. Mary met, považoval v zvalné části za vymyšlené. Jen slečna Lavíny neochvějně věřila mučednictví a trpělivost své těžce zkoušené sestry a ochotně za ní všechno vyřizovala, a běhala tam a zpátky do vesnice Provici, na které moje sestra z ničeho nic dostala chuť. St. Mary Matt byl obecně toho názoru, že kdyby slečna Emily skutečně trpěla jen z poloviny tak, jak tvrdí, už by dávno poslala pro doktora Hejdoka. Ale když to slečně Emily někdo naznačil, jen pohrdlivě přivřela oči a zašeptala, že její případ není jednoduchý. Dokonce ani nejlepší londýnští specialisté si s ním nevědí rady a že má teď úžasného nového lékaře, který jí předepsal úplně revoluční kůru. A ona skutečně doufá, že se po ní její zdraví zlepší. Nějaký obyčejný venkovský lékař prostě její nemoci nemůže rozumět. A jestli chcete něco vědět? Nebrala si servítky slečna Hartnalová. Dobře dělá, že pro ní neposlala. Znáte doktora Hajdoka. Ten by jí nejspíš řekl, že jí nic není. A ať kouká vstát a nevyvádět a taky, že by jí to prospělo. Slečna Emily se ovšem o podobné své volné léčení pokoušet nehodlala a tak nadále polehávala na pohovkách, obklopená krabičkami podivných léků, odmítala skoro všechno, co se jí uvařilo a žádala něco jiného. Obvykle něco nesnadného a těžko sehnatelného. Dveře přišla otevřít Gledy, která vypadala deprimovaněji, než by slečna Marplova kdy považovala za možné. V obýváku, čtvrtině bývalého salonu rozděleného přepážkami na jídelnu, salon, koupelnu a komoru, přivítala slečnu Marplovou slečná Lavínie. Lavínie Skinnerová byla vysoká, hubená, kostnatá žena, přibližně 50 letá. Měla drsný hlas a příkré chování. Těší mě, že vás vidím, prohlásila. Emily leží, dnes se cítí špatně, chudinka. Doufejme, že se s vámi bude moci setkat, Trochu by jí to pozbudilo, ale jsou chvíle, kdy skutečně není schopná vůbec s nikoho přijmout. Chudinka, je neuvěřitelně trpělivá. Slečna Márplová se pustila do zdvořilé konverzace. Služebnictvo bylo v St. Merimet jedním z hlavních témat hovoru a tak nebylo těžké zavést řeč tím směrem. Slečna Márplová podotkla, že slyšela, že tam milá Gledy z Holmsová prý odchází. Slečna Lavíny je kývla. Od středy za týden. Rozbíla věci, víte? To prostě nejde. Slečna Marplová pozdechla a nechala se slyšet, že v dnešní době se všichni musíme s něčím smířit. Je hrozně těžké při ně děvčata, aby sloužila na venkově. Opravdu si slečna Skinnerová myslí, že je rozumné se z Gledy se rozloučit? Já vím, že se hrát služebnictvo je těžké, připustila slečna Lavínie. Ve Roxovi nemají nikoho, Jenže tam se nedivím. Pořád se hádají. Celou noc tam hraje jazz. Jedí, kdy je napadne. To děvče neví o vedení domácnosti vůbec nic. Je milý to jejího manžela. Lárkinovi právě o služku přišli. Tedy on souce je pěkný v a každé ráno chce snídat v šest ráno. Chota Harzi tomu říká. A paní Lárkinová si pořád na něco stěžuje. Ne, opravdu není divo. Janet slečny Carmichaelové je samozřejmě stálice. I když podle mého názoru je to velice nepříjemná ženská a tu starou dámu vysloveně komanduje. A nemyslíte tedy, že by bylo možná rozumné si to z Gladys ještě rozmyslet? Je to skutečně hodné, děvče. Znám její rodinu. Je velice poctivá a slušná. Slečna Lavíne je zavrtěla hlavou. Já mám své důvody. Prohlásila důležitě. Slečna Bárplová polohla jsem pronesla. Slyšela jsem, že vám se ztratila brož. Ale kdo pak si pouštěl pusu na špacír? Nejspíš to děvče. Když mám být úplně upřímná, jsem se skoro jistá, že ji vzala. A pak se vyděsila a vrátila jí. Jenže člověk samozřejmě nemůže nic říct, když si není jistý. Změnila téma. Pojďte se podívat na Emily, slečno márplová. Určitě jí to prospěje. Slečna Marplová se poslušně zvedla. Slečna Lavíny je došla ke dveřím, zaklepala, zevnitř se ozvalo dále a ona vedla svého hosta do nejlepšího pokoje v bytě. Žaluzie byly napůl zatažené tak, že sem téměř nepronikalo světlo. Slečna Emily ležela v posteli a zjevně si užívala polo šero i své neurčité utrpení. I v tom šeru bylo vidět, že je to hubené, nerozhodné stvoření s hustými žlutošedými vlasy, neupraveně stočenými kolem hlavy a pak vybuchujícími v záplavu kudrlinek. Celé to vypadalo jako ptačí nízdo, na které by ale žádný slušný pták nemohl být pyšný. V pokoji to bylo cítit kolínskou, starými suchary a kafrem. Emily Skinnerová slabým, kníkavým hlasem a s přimouřenýma očima vysvětlila, že má dnes jeden ze svých špatných dní. Na chatrném zdraví je nejhorší, prohlásila slečna Emily melancholicky. Že člověk ví, jakým břemenem je pro všechny kolem sebe. Lavíny je na mě velice hodná. Hlaví, miláčku, já tě strašně nerada obtěžuji, ale moje ohřívací láhev se musí naplnit vždycky jen tak, jak to mám ráda. Když je moc plná, hrozně mě tíží. Ale zase, když není naplněná dost, hned vychladne. Odpus drahoušku, dej mi ji. Trochu z ní odleju. Možná, když už to budeš dělat, mohla bys jí znovu naplnit. Dětské suchary asi doma nemáme, viď? Ne, ne, na tom nesejde. Já se bez nich obejdu. Trošku slabého čaje s plátkem citronu. Citrony nejsou? Ne, skutečně, čaj bez citronu pít nemůžu. Myslím, že mléko bylo ráno už trochu nakyslé. To mi zkazalo chut na čaj s mlékem. Na tom nezáleží. Obejdu se bez čaje. Jen si připadám hrozně slabá. Říká se, že ústřice jsou výživné. Co myslíš, nedalo by se jich pár opatřit? Ne, ne, já vím, je pozdě. Teď už půjdou těžko sehnat. Já se mohu do rána postit. Lavína opustila pokoj a mumlala něco nesouvislého o tom, že zajede na kole do vesnice. Slečna Emily se bolestně usmála na svého hosta a poznamenala, že je strašně nerada někomu na obtíž. Ten večer řekla slečna Marplová Adni, že její mise se bohužel nesetkala s úspěchem. A trochu jí znepokojilo zjištění, že řeči o gledysyně nepoctivosti se skutečně už po vesnici šíří. Na poště jí přepadá slečna Veterbiová. Moje milá Jane, dali jí doporučení, kde se píše, že je ochotná, slušná a nepije, ale nic o poctivosti. To mi připadá velice výmluvné. Slyšela jsem něco o nějaké broži. Podle mě na to musí něco být. Víte, protože dneska nikdo nenechá služku jen tak odejít, když k tomu nemá vážný důvod. Těžko se jim bude hledat někdo jiný. Děvčata do Old Hall prostě nepůjdou. Bojí se chodit večer domů, když mají volno. Uvidíte, ty Skinnerovi nikoho jiného nenajdou. A pak se možná ta příšerná hypochondrická sestra bude muset zvednout a něco dělat. Celou vesnici tedy velmi překvapilo, když vešlo ve známost, že slečny Skinnerovi si prostřednictvím agentury najali novou služebnou, která byla podle všeho pravý domácí poklad. Má doporučení z místa, kde byla tři roky. A velice dobré doporučení. Dává přednost venkovu a dokonce žádá nižší mzdu než Gladys. Opravdu myslím, že jsme měli veliké štěstí. No tedy, řekla slečna Marplová, které tyto detaily vylíčila slečna Lavíny v rybárni. Já bych řekla, že je to příliš skvělé, než aby to mohla být pravda. Na to v St. Marimet převládl názor, že služebná to na poslední chvíli odvolá a nepřijede. Nic z těchto předpovědí se ale nesplnilo a vesnice měla možnost sledovat domácí poklad jménem Mary Higginsová, jak projíždí vesnice v lídovi taxíku k Old Hall. Nedalo se popřít, že její vzhled je uspokojivý. Vypadala velice úcty hodně a byla pečlivě oblečená. Když slečna Marplová příště navštívila Old Hall pod záminkou schánění dobrovolníků, kteří by se na farní slavnosti starali o stánky, otevřela dveře Mary Higginsová. Rozhodně působila jako prvotřídní služebná. Odhadem jí mohlo být tak čtyřicet. Měla úhledně zčesané černé vlasy, růžové tváře, buclatou postavu diskrétně oblečenou v černém s bílou zástěrkou a čepečkem. Taková ta dobrá starosvětská služebná, jak se slečna Marplová nechala později slyšet. A na to se vyznačovala o ním náležitě neslyšným, úctivým hlasem, kterým se tak odlišovala od té hlučné, huhňavé gledys. Slečna Lavíne vypadala mnohem méně už než obvykle. Zalitovala, že se nebude moci ujmout stánku vzhledem k péči o sestru, Nicméně nabídla štědrý finanční příspěvek a slíbila dodat zásobu utěrátek na pera a dětských ponožek. Slečna Marplová pronesla poznámku o její zjevné spokojenosti. Za to do značné míry vděčí Mary. Jsem velice vděčná za to, že jsem se rozhodla zbavit se toho druhého děvčete. Mary je skutečně neocenitelná. Dobře vaří, skvěle obsluhuje a udržuje náš byteček v dokonalé čistotě. Každý den obrací matrace. A s Emily to báječně umí. Slečna Marplová se spěšně zeptala na Emily. Chudínka moje malá, v poslední době na tom byla dost špatně. Ona za to pochopitelně nemůže, ale občas to dost komplikuje situaci. Chce, aby se jí něco uvařilo a když to pak dostane, řekne, že teď nemůže jíst. A za půl hodiny to chce znova, jenže to už je všechno zkažené a musí se začít od začátku. Je s tím spousta práce. Ale Mary to zřejmě naštěstí nevadí. Říkala, že je zvyklá starat se o nemocné a že je chápe. Je to ohromná pomoc. No, ne, prohlásila slečna Marplová. To jste opravdu měli štěstí. Je to tak. Skutečně. Řekla bych, že nám jí se slalo samo nebe. Mně se zdá, podotkla slečna Marplová, že je skoro podezřele dobrá. Já bych byla. Tedy být vámi, byla bych trochu opatrná. Lavína je Skinrová, ale tu poznámku nepochopila tak, jak byla myšlená. Řekla: Ujišťuji vás, že dělám všechno pro to, aby se jí tedy líbilo. Skutečně nevím, co bych si počela, kdyby odešla. Myslím, že ta neodejde, dokud nebude sama připravená odejít. Prohlásila slečna Marplova a významně se podívala na svou hostitelku. Slečna Lavína je podotkla. Když se člověk zbaví domácích starostí, sejme mu to s ramenou veliké břímě, vidíte. A co ta vaše malá Edna, jak ta si vede? Ale docela pěkně. V hlavě toho samozřejmě moc nemá. To není jako vaše Mary. Ale na druhou stranu o Edně vím všechno, protože je to děvče tady z vesnice. Když vyšla do haly, uslyšela podrážděný hlas nemocné. Ten obklad jste nechala úplně vyschnout. A doktor Allerton výslovně říkal, že se musí neustále navlhčovat. Ne, ne, nechte to. Chci šálek čaje a vařené vejce. Vařené pouze tři a půl minuty. Nezapomeňte. A pošlete mi sem slečnu lavíny. Výkonná Mary vyšla z ložnice. Zdělila lavíny. Slečna Emily si přeje, abyste za ní přišla, madam. A pak šla vyprovodit slečnu Marplovou. Pomohla jí do kabátu a podala jí dešník způsobem, jemuž se nedalo vytknout ani to nejmenší. Slečna Márplová si vzala dešník, upustila ho, pokusila se ho sebrat a přitom upustila ještě kabelku, která se vysypala. Mary zdvořile pozbírala její obsah. Kapesník, diář, staromódní koženou peněženku, dva šelinky, tři pence a pruhovaný peppermintový bonbon. Tu poslední věc si od ní slečna Márplová vzala trochu nechápavě. Pro pánička, to určitě ten chlapeček paní Klementové. Vzpomínám si, že ho cucel a hrál si pak s mou kabelkou. A si ho dal dovnitř. Je hrozně lepkavý, vidíte. Mám ho odnést, madam? Byla byste tak hodná? Děkuji moc krát. Mary se sehnula pro poslední věc. Malé zrcátko. Když si ho od ní Marplová brala, zvolala pro cítění. Ale to je štěstí, že se nerozbila na to odešla. Mary stála zdvořile u dveří s neutrálním výrazem ve tváři a v ruce držela pruhovaný bombo. Ještě deset dní musel St. Mary Matt poslouchat ódy na přednosti pokladu slečny Lavíny a slečny Emily. Jedenáctého dne se vesnice vzbudila do velkého skandálu. Mary, ta vzorná služebna, byla pryč. V její posteli nikdo nespal a hlavní dveře zůstaly pootevřené. V noci se tiše ztratila. A nestratila se jen Mary, ale také dvě brože a pět prstenů slečny Lavíné a tři prsteny, přívěšek, náramek a čtyři brože slečny Emily. A to byl teprve začátek katastrofy. Mladá paní Deveroxová přišla o diamanty, které ukládala v nezamčené zásuvce a také o drahé kožešiny, které dostala jako svatební dar. Souci a jeho ženě se ztratili šperky a také nějaké peníze. Nejhůř postižená byla ale paní Majklová, Nejenže měla doma velice cené šperky, ale také velkou sumu peněz, které byly ty tam. Ten večer měla Janet volno a její paní měla ve zvyku chodit za soumraku po zahradě, svolávat táky a rozazovat drobečky. Bylo celkem zjevné, že Mary, dokonalá služebna, měla klíček ke všem bytům. Je třeba přiznat, že v St. Maryme to vzbudilo jistou dávku škodolibého potěšení. Slečna Lavíny se tak chlubila svou zázračnou Mary. A ona to byla zlodějka, moje milá, jen obyčejná zlodějka. Následovala další zajímavá odhálení. Nejenže se Mary ztratila do nenávratna, ale agentura, která ji poslala a ručila za ní, se zděšením zjistila, že ta Mary Higginsová, která se u nich zapsala a jejíž referenci přijali, vlastně nikdy neexistovala. Bylo to jméno skutečné služebné, která pracovala u skutečné sestry kanovníka. Jenže ta opravdová Mary Higginsová tou dobou poklidně sloužila v konvolu. Bylo to pěkně mazaně vymyšlené. Musel připustit inspektor Slek. A podle mě ta ženská pracuje s nějakým gengem. Před rokem v Northumberlandu se stal úplně stejný případ. Ty věci se nikdy nenašly a jí nechytili. Ale my v Mač Benhemu si povedeme lépe. Inspektor Slek byl vždycky hodně sebejistý muž. Přesto let týdny ubíhaly a Mary Higginsová zůstávala triumfálně na svobodě. Zbytečně inspektor Slek zdvojnásobil svou energii. Slečna lavíny se nadále rozplývala v slzách. Slečnu Emily to tak rozčílilo a tak se jí přitížilo, že dokonce poslala pro doktora Hejdoka. Celá vesnice se nemohla dočkat jeho verdiktu ohledně chatrného zdraví slečny Emily, ale pochopitelně se ho nikdo nemohl zeptat. Uspokojivá odpověď ovšem přišla prostřednictvím pana Míka, asistenta zdejšího drogisty a lékárníka, který chodil s Klárou, služebnou paní Price Ridleyové. Tak se rozneslo, že doktor Hejdok předepsal směs Asafetidy, zvané té čertovo lejno a kozlíkových kapek což je podle pana Míka standardní lék pro simulanty v armádě. Krátce na to vešlo ve známost, že slečna Emily, nespokojená s lékařskou péčí, které se jí dostalo, prohlásila, že stav jejího zdraví si žádá, aby žila poblíž svého londýnského specialisty, který jejímu případu rozumí. Rozhodně to tak bude pohodlnější pro lavíny. Byt byl nabídnut k pronajmu. Několik dní na to se slečna Marplová, trochu zrudlá a rozpačitá, dostavila na policejní stanici v Mačbenému a chtěla mluvit s inspektorem Slekem. Inspektor Slek neměl slečnu Márplovou rád. Věděl ale, že policejní náčelník, plukovník Melčet, jeho názor nezdílí. Dost neochotně ji tedy přijal. Dobré odpoledne, slečno Marplová. Co pro vás mohu udělat? Pro pána, začala stará dáma. Vy máte asi hodně práce, že? Spoustu, potvrdil inspektor Slek. Ale chvilku si vyšetřit mohu. Pro pána, opakovala slečna Marplová. Doufám, že vám to dokážu správně vyložit, oč mi jde. Totiž ono je to tak těžké se správně vyjádřit, nemyslíte? Ne, vy možná ne. Ale víte, mě nevychovávali moderním stylem. Měla jsem jen guvernantku, která člověka učila data vlády anglických králů a takové ty všeobecné znalosti. Příručka doktora Brevera. Tři nemoci obilí. Sněď, plíseň a co pak bylo to třetí? Byla to res? Vy chcete mluvit o Zeptal se inspektor Slek. Ale ne, ne, ne. Popřela spěšně slečna Marplová jakékoliv přání hovořit o To bylo jen na dokreslení. A jak se vyrábí jehly a tak podobně. Člověk se toho hodně dozvěděl, ale nenaučil se hovořit k věci. Což bych chtěla. Jde o služku slečny Skinrové, o Gledys. O Mary Higginsovou? Opravil ji inspektor Slek. Ano, ano, to byla ta druhá služebna. Ale já mám na mysli Gladys Holmesovou. Trošku drzá žába a trochu moc spokojená sama se sebou, ale rozhodně poctivá a je velice důležité, aby to všichni věděli. Pokud já vím, žádné obvinění proti ní zatím nemáme, odpověděl inspektor. Ano, já vím, že ne, ale o to je to horší, protože lidi si stejně leda, co smyslí. Pro pána, já vím, že to vysvětluji špatně. Totiž chci říct, že je velice důležité najít Mary Higginsovou. To jistě, kývil inspektor Slek. Máte v tomto ohledu nějaké nápady? Abych řekla pravdu, mám, odpověděla slečna Marplová. Mohu se vás na něco zeptat? Otisky prstů vám nepomohly? No, v tomhle ohledu byla trošku příliš obratná, prohlásil inspektor Slek. Většinu práce dělala buď v gumových rukavicích nebo v bílých rukavičkách. A byla opatrná. Všechno ve své ložnici i v koupelně otřela. Nenašli jsme tam jediný otisk prstu. A kdybyste ty otisky měli, pomohlo by vám to? Mohlo by, madam. Třeba jí v jardu znají. Já bych řekl, že to není její první prácečka. Slečna Marplová spokojeně kývla. Otevřela kabelku a vytáhla z ní malou krabičku. Uvnitř ve vatě leželo malé zrcátko. Z mé kabelky, vysvětlila slečna Marplová. Jsou na něm otisky prstů té služky. Myslím, že by měly být uspokojivě dobré. Těsně předtím se dotkla něčeho velice lepkavého. Inspektor Slek na ní vytřeštil oči. Vy jste si její otisky opatřila záměrně? Samozřejmě. Takže jste ji podezírala. Totiž zdálo se mi, že je trošku příliš dokonalá, než aby mohla být skutečná. V podstatě jsem to slečně Lavíny řekla. Ale ona prostě nepochopí narážku. Víte, inspektore, já na dokonalost prostě nevěřím. Většina z nás má svoje chyby a služba v domácnosti je odhalí velice rychle. Tedy? spamatoval se konečně inspektor Slek. Jsem vám velice zavázán. Pošleme je do jardu a uvidíme, co nám k ním řeknou. Zarazil se. Stará dáma naklonila hlavu trochu ke straně a významně na něj hleděla. Co myslíte, pane inspektore? Nechtěl byste se nejdřív porozhlédnout o něco blíž? Jak to myslíte, slečno Marplova? Ono se to velice těžko vysvětluje, ale když narazíte na něco divného, všimnete si toho. I když ty divné věci jsou často úplné drobnosti. Měla jsem ten dojem od samého začátku, víte? Už z gledys a s tou broží. Je to slušná, poctivá dívka. Ona tu brož nevzala. Tak proč si to o ní slečna Skinnerová myslela? Slečna Skinnerová totiž není hloupá, ani zdaleka ne. Proč tedy tu dívku tak bez milosti propustila, když se služebnictvo tak těžko schání? Bylo to zvláštní, víte? Tak jsem o tom přemýšlela. Hodně přemýšlela. A všimla jsem si další podivné věci. Slečna Emily je hypochondr, ale je to první hypochondr, který si okamžitě neposlal pro nějakého lékaře. Hypochondři prostě doktory milují, ale slečna Emily ne. Co tím chcete naznačit, slečno Marplová? No, chci naznačit, že slečna Lavíny a slečna Emily jsou podivné dámy. Slečna Emily tráví skoro všechen čas v zatměném pokoji. A jestli ty její vlasy nejsou paruka, tak, tak s ním vlastní dešník. Zkrátka chci říct tohle, že je docela dobře možné, aby hubená, Bledá, šedovlasá, ufňukaná žena byla stejný člověk jako žena tmavovlasá, růžolící a buclatá. A nemůžu najít nikoho, kdo by kdy viděl slečnu Emily a Mary Higginsovou zároveň. Měli spoustu času získat otisky všech klíčů, spoustu času dozvědět se všechno o ostatních nájemnících. A pak, pak se zbavili místní služebné. Slečna Emily si jedné noci udělá menší pěší výlet – a druhý den dorazí na nádraží jako Mary Higginsová. A potom Mary Higginsová ve vhodné chvíli zmizí a všichni ji márně hledají. Ale já vám řeknu, kde ji najdete, pane inspektore. Na pohovce slečny Emily Skinnerové. Opatřete si jí otisky, jestli mi nevěříte, ale zjistíte, že se nemýlim. Páreček chytrých zlodějek. Nic jiného tyhle skinrovy nejsou. A nepochybně mají nějaké ty šikovné přechovávače nebo překupníky, nebo jak se jim říká. Ale tentokrát jim to neprojde. Já nedovolím, aby jedno z našich zdejších děvčat připravili o dobrou pověst. Gladys Holmesová je v tomhle ohledu čistá jako Lilie a všichni se to dozvědí. Nashledanou. Slečna Marplová odkráčela dřív, než se inspektor stačil spovatovat. No ne, zamumlal sám pro sebe. To by mě zajímalo, jestli má pravdu. Brzo zjistil, že slečna Marplová se opět nemýlila. Plukovník malčet pogratuloval Slekovi k jeho výkonnosti a slečna Marplová se nechala od Edny přivést v ledy značaj a vážně jí promluvila do duše, že by si měla najít dobré místo a jednou se ho už držet.